čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude video z lesa, jsem tady s mým bráchou, čau. A dneska to bude už třetí díl. Dneska tady mám selfie, takže se jdeme projít. Můžu to projít? Hej. Tak. A já tady půjdu. Takže vidím tady jedna hromádka. Lidi, pamatujete ještě ve starý verzi v lese, jak jsme tady měli ten bunkr z toho, tak ten už bohužel uklidili. Tak, my jdeme dále, tamhle je takový... Já nemělo se odda, jakože to tam ten první den, když mi to stalo, píchalo, no. A pak jsem to zkusil ten druhý den, když jsme tady spali. No. Tak můžu po druhé. Tamhle vidíte lidi, jdeme se tam podívat. A je tam velká mlha. Takže lidi, už jsme tady před tím lesíkem. Vidíte. Tady se můžeme do toho jít podívat. Půjdeme. Mám jsem zakopnul. Dobrý. Víte se to maličku? Jo, měli jsme si tu bejvolku, aby si dále. Jo, no to promlátili. Tak ty můžeš s tou selfie tisíc. Lidi, vidíte? A teď vidíte, že dám selfie tisíc. Tady. Když se mě podíváte, no tak tady je tak chladí. Já mám velká les. Nevím, jestli tam někdy půjdeme to cítit. Ale se každopádně je tam taková rozbořená kadibouda. A ještě tamhle máme taky menší les, tamhle u chaty. Takže, a tam bychom se mohli podívat, protože tam jsou takové boty. A my jdeme dále. Tamhle už je taková louka. Takže jdeme. Jo, dobrý. Ale jsem se zase vysekal. Tak. Ale jsem se zase vysekal. Jej. Takže lidi, tamhle to vidíte. Tady to převezeme jako největší parkourista. No, když to není takový parkour. Můžete vidět tamhle tu louku. Tak. A jump. Tak. Tamhle můj brácha. Vidíte ho? Otoď se k fanouškům. Dobrý, já to dám normálně. Tak skákej, ty. Jdeme. Ty jsem se vám vysekal. No, našel jsem obří klacek. Jdeme dál. Podělej. Lala. Pojď. Jdeme. Jo, tady to máme, vidíte. Lidi. Tyjo. No nic. Tady skočíme. Precis. Kámo. Ukap, ty precis.
Já mám malý nohy, takže já to moc nemětám. Zkus to. Musíš se pořádně... Na nečistu, jako už je to vyšlej, a pak na to dělá. Tak jo. Tak skákej. No, nedal. Já vím, jdeme. No, když tady už někam. Tohle vidíte značky. Tohle je to moc hustý. Tamhle vidíte strom. Maty. Co chceš? Je to moc hustý, na to se nedá vyskovat. Aha. Jdeme zpátky, lidi, ještě. Já už si chtěl, že si zahraju bravou. No jo, ty to hrál i v autě. On teďka řekl, že jak šel k popelnici, tak řekl, že ať počkáš u auta, já šel k autu a ty jsi šel dál. A ty jsi šel o 10 metrů dál, víš. Tak kdyby si do něj nečuměl. Oh! Lidi, vidíte to? To jsme mě udělal, ale. No. Vidíte to? A tady ještě další. Ne, to je asi pro zvířátka. Vidíte? Moment. A teďka tady bydlím, já? Uh-huh. Tak čau. Tak dělej, jdi si na WC, jo? Jo, tady bude moje kadíčka. Víš, kadí čtverec. Pojď. Dobrý, by kadilo. Fuj. Já si tam teď. Lidi, vidíte ty? Vidíte ty pařezy? Vidíte mýho bráchu, ne, kecám, je to otočení na mě. Tak jdeme si po nich zaskákat parkour. Uá, s tou selfie tečí, zase se mi to bude dělat blbě. Kam to jde? Dám tady preco, nedám. Jo, tak vykonej potřebu a pojď. Pamatuješ, jak jsme tady to vyhráli na to Team Fortress 2 Zombie Apocalypse? Jak tady na těch pařizech jsme všude dávali centry. Já moc ne, já ti dokážu přesolit preto. Tak, skákej. Skal jsi to? Jo. No, jdeme. Jdeme. Na to, kámo, bacha. Já se tam dostanu já. To je záhada. Bacha. Já jsem boss. Já nejdu na tohle. Ne, nestrkej mě, nebo tě hodím pod auto. 3, 2, 1. Dobrý, ale mi selfie ty spadlo do bláta. Tady to, fuj. Do tady toho fuj, tady blu. Já myslím, to vidíte, to je jedno. Tak. Vidíte? Tady šplhá park. Tady šplhá tady. Já jsem king! Pane bože. Pojď. Tak je vyšší já, nebo ty? Tyjo, tohle by se hodilo do náhleďáku. No nic, jdeme dál. Jej, Marci. Tak pojď. Ale já se pojď, frajere. Tak. Pojď. Neboj, to dá. Tak je hrozně. Tak. Jo, dobrý. Jo. Já se mám taky plnu do toho pláta. Dobrý. Boty nevypadají v dobrém stavu. Co? Boty nevypadají v dobrém stavu. Promiň. Promiň, mami. Co? Tak jdeme. Co se říká? Co tě nezajímá? Něco. Tak promiň, mami. No. Nemám moc ty boty špinavý, jenom tak trošku.
Tak podívej na moje. No. Můžeš zkázat mamce nějaký vzkaz. Mami, ahoj. Ježíš, tak pojď. Ty nejseš moc dobrý scout. Já jsem rychlej i bez Boňk a Tomiku. Jo, hele lidi, tady bys si taky dal postavit bunkr. Takový jakože tajnej, takhle to vysekáme před. A je to. No ale ne dneska. Jdeme. Tak jsme lidi. Tada. Ale to je dost kluský. Aha, to je od toho deště. V letě už to nebude moc kluský. Protože to tady budeme začít v lese, protože tady je v lese je celoroční, no nic uhní. Běž. Ne, já tady tančím v lese. Tak čau. Hou, hou, hou. Vrátě, to honím. Dobrý. Tady budu ta. To nic lidí. Myslím, že už tak se blížíme ke konci. Musíme jenom na tohle. Tak. Že doufám, že se vám líbilo. Ano, hoďte like. Like, odběr, koment. S váma hoďte i zvoneček a vám nevím, tak to nový video. S váma se loučí Scout Videos a můj brácha. Čau. A zatím vždy hezký český youtuberský. Čau. Čau.